Pražská smetánka se dnes sešla ve vyhlášených prostorách Café Imperial při příležitosti uvedení nové letní kolekce Natalie Ruden a Fashion TV u toho nesměla chybět. Mě by samozřejmě zajímalo, jak jste se na dnešní večer nastyloval, co jste si vzal na sebe a hlavně jak dlouho se to vybíral. Takhle, já musím říct, že jsem to vůbec neřešil, původně jsem chtěl si vzít něco úplně jiného, ale díky tomu, že dneska bylo hrozný horko, tak jsem se podíval do šatníku a vzal jsem to nejlehčí, co jsem tam našel. Já jsem zvolila takový lehčí model, odlehčený z boku. Jak se vám líbí moje šaty? Jsou moc hezký, no. My jsme se bavili o módě vlastně. Honzo, vy jste tady dneska večer zpíval, tak co mohli slyšet dnešní návštěvníci Café Imperial? No co mohli slyšet, ale já vám strašně závidím ten váš mikrofon. Nejste jedinej, ani první. Takový neměl ani Elvis Presley, teda diamantový mikrofon, to opravdu závidím, na ten bych někdy rád zpíval. Doufám, že na příští akci teda se ho hned polepíte kamínkama a vyfouknete nám to know-how. Ne, já si ho radši vypůjčím, protože to je velká zodpovědnost, určitě velký pojištění na to je. Igore, řekněte nám, na co byste diváky Fashion TV nalákal letos v létě do Tater? No, tak na hory predovšetky. Takže cyklistika? No cyklistika, samozrejme cyklistika, možno taká nová atrakcia kúpanie. Ako ona tak nová není, ale je to v rámci toho holdingu TMR nová aktivita, ktorú sme prebrali a to je Aquapark Tatralandia, takže možno, že to je taká nová atrakcia. Máme tady hlavní modelku večera dnešní pražské smetánky, dá se říct. Jak se vám předvádělo pro několik známých? Bolo to super, bolo to príjemné. Mali sme krásne modely, spoločnosť bola hrozne fajn, ľudia fandili a tlieskali a vtedy sa vždy dobre predvádzali. Viděli jsme zajímavou přehlídku Natalie Ruden. Vybral jste si tam třeba potenciálně nějaký krásný model pro svou partnerku? Ne, rozhodně. Tam bylo spousta dobrých modelů a hlavně ta lingerie byla pro mě incroyable, chers amis. Takže srdcová záležitost, dá se říct? Naprosto. Jsem byl úplně z toho konsternovaný a všichni vlastně, celý stůl se najednou otočil, přestal se bavit, konec, nemluvili jsme, koukali jsme a bylo to skutečně velký zážitek. No. Natalie, dneska tady byla vaše přehlídka, můžete nám popsat, jaký byl její charakter? Byla to přehlídka speciálně pro tuto společnost a byla složena z 2 přehlídek. První část byla letní kolekce Alenka v říši divu. Je to hedvábí, prostě lehoučky letní materiály. A druhá část byla sestavena z kolekce Chateau de Lys, inspirovaná Francii, který si myslím, že Fashion TV už i ukazovala. A to bylo prádlo, speciálně pro pána a dámy a společenské šaty. Vy jste předváděla spodní prádlo, společenské šaty, dokonce i svatební, je to tak? Všetko, áno. Které z nich?
ťažko. Bolo to také prekvapenie veľké, ale tie modely boli decentné, boli krásne. Svadobky by som povedala, že boli univerzálne, dali sa použiť pri dobrej voľbe doplnkov na každú príležitosť a kľudne aj na festival. Dneska tady byla i zajímavá tombola. Vyhrála jste něco? Já jsem věnovala šek na 10 000 korun, na nákup 10 000 korun spíš. Takže se vlastně dalo vyhrát vaše šaty. Skoro. Takže pár knoflíčků na šaty. Já bych řekla, že to záleží, co si člověk vybere, nebo ta žena vybere. Takový malý korzítek aspoň. Sukínka. Sukina. Jen těžko byste v Praze našli lepší prostor pro oslavy výročí dlážické firmy. Jak vidíte sami, kostky a samé kostky. Protože we love Fashion TV.